Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play kariéry v EA FC 24 za Wolves a vítám vás po úspěšném startu do ostré ligové sezony. Dva zápasy doma, dvě výhry a nová formace se začíná chytat a osvědčovat. Musíme ještě vypilovat nějaké detaily a problémky, ale zatím super. A po vstupu do ligy také vstupujeme do poháru, čeká nás Carabao Cup s Aston Villou, která v lize také ještě neprohrála. Takže bude to zajímavý zápas a uvidíme, jak na to půjdeme. No a ještě nám stále zbývá několik dnů z přestupového okna, takže blíží se přestupová uzávěrka a já doufám, že budu moci získat mou vysněnou posilu do týmu. Uvidíme, možná ještě přijde někdo nový jiný. Dejte vědět do komentů, koho byste brali vy, pište nějaké tipy, jako vždy díky vám všem za podporu, za přízeň a placněte tam palec nahoru, pokud se vám video bude líbit. Díky všem také za odběry nebo za členství a pustíme se na to. Tady Los Carabao Cupu, druhé kolo, myslím, že jsme se dostali do třetího v minulé sezóně. Tentokrát čelíme hnedka těžkému soupeři, na to, že tady jsou týmy z nižších lig, tak máme hnedka Aston Villu, která je navíc ve dobré formě. No a když se podíváme na Premier League, tak tam většina týmů má pouze jeden zápas, my máme předehrávku už hotovou s Aston Villou a oba týmy 6 bodů, takže jsme na špici. Ukončíme to teď co předčasně a získáme titul. Chelsea bude naším soupeřem a ta prohrála ve svém prvním utkání, ale ta tabulka je teďka zatím nic neříkající. I tady to je zatím nic moc důležitého po pár zápasech, ale Morata nastřílel už 3 góly a také Brillembolo s Fulhamu 3 góly a to zvládl v jednom zápase hat-trick. Lobotka je třetí, nebo respektive na děleném třetím místě, takže a asistence po dvou už tu má pár hráčů, Odegaard, Sancho, Douglas Lewis a Fofana. A už jedna červená karta, Botman. Zatím asi ještě ponechám ten tréninkový plán zaměřený na výkonnost. Měli jsme hodně tréninkové plány zaměřené na výkonnost v přípravě. Teďka už jsem to trošku sklidnil, ale mohlo by to pomoci pořád jakoby udržovat i ty hráče, co střídají a rotují se. Dobře, pokud si budu všímat, že to zvládáme, tak budu přepínat mezi balanc a tím zaměřením na výkonnost. Prostě tvrdá dřina. Jednoduše, takže uvidíme, nechme to takto zatím. Zvláštní nabídka z Fulhamu, kteří chtějí Ryana Aignuriho na dvouleté hostování. Luka Bueno možná půjde na hostování, ale... A nebo že by Ryan šel? Protože Hugo si spíše nebude stěžovat, když nebude hrát Ryan jako trošku jakoby lepší hráč, možná bude více brečet, ale zatím odmítneme. Tohle vidím snad poprvé. Asistent mi tady píše ohledně zápasu s Aston Villou a že má obavy, že náš současný kapitán nebude schopný zvládnout tuhle roli a že nabízí, aby byl kapitánem Ladislav Krejčí. Nevím, komu to tam padlo do klína, protože ta kapitánská páska to si hra sama upravuje sama od sebe. Ještě nemám ani sestavu vybranou, takže nevím, kdo bude kapitán, že nevím, kdo bude hrát. Máme tady tiskovku před vstupem do Carabao Cupu. Toho míče jsem si nikdy nevšiml. To je speciální míč pro Carabao Cup. Vidím ho asi poprvé. Ano, už tady o tom hovoří. Souboj proti rivalům, co se dá očekávat. Aston Villa chcete porazit vždycky. A v poháru, když jde o vyřazovák, tak samozřejmě. Musíme si věřit. Chceme odměnit naše věrné fanoušky. A zatím skvělá podpora od nich a třetí domácí zápas v řadě za sebou. Mám nějaký červený frňák, ne? Nebo co? Bylo to naposledy velice těsné mezi vámi. Myslíte si, že uděláte nějaké změny? Ne, fakt, sorry. Na to se mě neptejte, já si nepamatuju zápasy z minulé sezony, jak dopadly. Ale jsme připraveni na Aston Villu a uvidíme. A vracíme se k naší oskoušené formaci. Je čas, aby dostali zase šanci i krajní obránci, aby jsme teďka zase to trošku prostřídali. Očekáváš ještě nějaké prodeje? Těžko říct, potřebujeme silný tým, silný kádr, to je taková diplomatická odpověď. Potřebujeme samozřejmě nějakou hloubku kádru, ať je z čeho vybírat, ať je jak rotovat únavu a tak dále. Díky, čus. No a v poháru se poprvé představíme s novou sadou třetích dresů.
této sezóně. Chani Silva Winter, Traore Kundl na středu, Aidnuri Krejčí, Kilman Mavropanos, Semedo, pětičlenná obrana a Da Costa bude naším pohárovým golmanem, tak snad se vytáhne. Jdeme na to. Že by do třetice všeho dobrého, třetí utkání doma na našem stadionu. Stadionu? Stadion. To je novinka. Stadion. Příprava před zápasem. Chani s Krejčím si vyměňovali míče a tady už je máme. Naše třetí sada dresu, premiéra v poháru pro ní. Pohledy na některé z hostujících hráčů. Pojďme na to vletět. Fabio Silva bude na hrotu. Luke Kandl předává míč zozadu. Bude to trošičku zase změna. Ale měli bychom mít trošku jistější vzadu. Mavropanos předává Semedovi. Tam samozřejmě v téhle formaci máme trošku větší, jakoby... pozor, Luke tam bude jako první. Neprojde to. To jsem doříct, že teďka tady v téhle formaci máme samozřejmě trošku lepší ten přechod na křídla, protože máme širší obranou linii až s krajními obránci vytaženou na kraj, tím pádem ten řetězec až ke křídlům je lepší a snáze se tam míč dostane. Douglas Lewis, Jonathan David, který si se běhl dozadu, teďka tam byl dobrý pres, ale nevyužili jsme toho. Stále Douglas Lewis, Luke tady těsně Bayer. Berry obranou míč, Hannes Winter předá na druhou stranu, tam je Krejčí, který si musí dávat pozor. A Fabio tady pomůže s rozehrávkou, který se zatáhl hlouběji výborně. Pomohl týmu a teďka chce míč zpátky, dostává míč, dobře si ho zpracoval. A není to gol. Mně se zdálo, že ten míč zatí do bránky, ale říkám si, ty vole, a ta síťka se nějak nehýbe. To, protože to nebyl gol, těsně vedle. Tahle střela minula bránu. Ale hnedka jsme ukázali, že budeme nebezpeční. Diaby a Chani, kterého to trefilo, jeho klíčka. Výborně tam pádil kupředu Aidnuri. A to byl Boubacar Traore, který se tam dostal k zakončení. A málem skoroval. Kilman, výborně. Chani, by... přímo do terčíku golmanovi. Do náruče. Berry. Kamara. Vintrem s Kundlem na parání a zdvojení. Výborně. Fabio si podrží balon. Až na tu přihrávku to bylo dobrý. Chtěl jsem to poslat více doleva, nevyšlo to. Bylo to opět o pokus využít toho kontrolovaného sprintu a povedlo se dobře zatočit v té šestnáctce. Tady centr za obranu. Diaby dobře zpracoval, ještě si to předkopává dopředu. Centr jsme mu znemožnili, ale čekal si na Douglase Luise. Tady ještě Diogo Dalot, který byl Krejčím zblokován, ještě se to tam odráží Davidovi a ten perfektně nachází svého spoluhráče a to je gól Aston Villa, která se dostává do vedení. Diogo Dalot po kombinaci s Davidem a s Diabym. Triple D. 3Dčka. Diaby, Dalot, David. Poslali Aston Villu do vedení. Tohle tam měl frajer bílé vlasy, viděl jsem dobře, krátce tam se něco takového myhlo. Zaklínač, že by? Geralt. Z Aston Villy. A tady tedy střelec. 29. minuta. Pojďme na ně. Ale pojďme na ně zezadu. Kilman. A hlavně žádné chyby a postupný přechod. Aidnuri, Chani, Boubacar. Silva tam byl tlačen. Teď už je pozdě, ale přece mu tam míč dáme. Ještě Luke. Volný Semedo na kraji. Pošle to zpátky na střed. Fabio. Boubacar si zabíhá a přihrávka do běhu šla zase rovně, ty vole. Semedo se vrací s Berim. Ty takové přešlapovačky mě jednou
zničí velice dobře, vždycky se tak zbaví toho bránícího hráče. Dobře, pojď, tahej! Netáhnul Winter, netáhnul. Zamotal se tam do toho obránce, místo aby se ho pokusil obejít a uvolnit se do volného prostoru. Teďka dobrý pres, ale ani ve dvojici, ve trojici se nám nepodařilo dostat míč. A tady je zaklínač, Douglas Lewis. A tenhle míč... Ale co? Co zas komu vadí? Rozhodčí mu, nevím, co se tam stalo, asi nějaká dohrávka souboje, ale... Místo zisku míče... Šance pro soupeře, ale dobře teďka Ladin. Čany, pojďte mu tam někdo ale pomoct. Tyhle, už jsem dával analog dolů a chtěl jsem to seknout a prostě tisícina vteřiny a borec to přečetl skvěle. A tady žlutá karta na konci poločasu pro Killmana. Tady jsme museli zatáhnout za záchranou brzdu. Zkosit Diabyho, ten je rychlý. Kapitán se o to postaral a další standardka. Teď pozor, co vymyslí. Míč jde do vápna a je to gol! Není to gol! Tak... To byl totální masakr. Takový dloubáček, který přeloboval úplně všechny. No. Bohužel druhý poločas začínají hosté. Stav tady stále 0-1. Douglas Lewis, Diaby, který se pokusí proniknout. Kandl tam dal výborně nohu, Diaby neodstavitelný. Teďka se tam ještě motá, míchá borec. A Da Costa nás teď zachránil, to byla gólovka. Do prdele, špatný start druhého poločasu. Nakrátko rozehrané, takže teďka... Pozor. Pozor, otevřela se tam obří díra. Killman na golmana. Ty vole, to je masakr. Jak oni prostě takovým úplně cupitáním, pomaličkým, si prostě prokličkujou přes 10 vašich hráčů a prostě nejde to nijak zastavit. Fabio to tam ještě vměstná. Pubakar. Kandl, pojď, do prdele, zase to nešlo. Oh, Killman ho tam zastavil, to bylo na žlutou možná. Tady taky ostrý zákrok, tohle už je výhoda pro soupeře. Diaby tam teďka zblokoval Bubakarův návrat. Perfektní přihrávky soupeře. Diaby proniká do 16, to je obrovská příležitost, teďka je pokrytý, ale přesto si s tím poradí. A už zase ta cupitačka. A tohle je gol? Co to teď bylo? Jonathan David Aston Villa jde do vedení a my musíme něco pořádně změnit a asi to bude změna formace. Tohle měl golman chytit, ale... A jde se na to. Mohutné střídání a změna formace za tu naši druhou, ofenzivnější, akorát místo defenzivního záložníka tam bude podhrod navíc. Takže opravdu všechno vrháme dopředu. Neto, jeden z těch čerstvých hráčů, André Silva. A pojďme mu někdo pomoct. Škoda mluvit. Krejčí. No, zabíhají tam teď borci, ale bál jsem se offsideu, to byla chyba. Teďka ale dobrá předávka, Neto ještě se tam ukazuje Bellegarde. Ten se ale nedostane ke střele, předává to André Silvovi, který pálí a těsně minul branku. To už je naše několikátá gólovka, kterou jsme zazděli. Marin jde do akce. Stále máme ještě dost času. Pokud dáme jeden gól, je to ještě všechno otevřené. Ale čas se bude krátit. Dlouhý odkop. A náš hráč se nezapojil moc do toho lavičkového souboje. Teďka tady Traore v průseru. Pojďme to poslat na to křídlo. Ještě rychle odehrát. Kam to poslal Kondl? Tam jsem to vůbec nenahrával. Dával jsem to dopředu na úplně opačnou stranu. A mohla z toho být velká šance a místo z toho bude hromada. Hromada ztraceného času. Nelly, třetí rozhodující gol. Tahle šance neskončí golem.
Nordimu Killer do akce. Rohový kop, to jako cože? Nikde nikdo samozřejmě z našich hráčů. Další střela, běž potom! To je hovado! I jsem držel schválně trouhelník, což nutí golmana jít po míči a on potom prostě nepůjde a nechá je hrát rohový kop. Fabio Silva přihrává soupeři a Da Costa konečně něco dělá. Ale tak pokračuje a čas se krátí čím dál tím víc. Zkusím to udržet ten míč a nelavičkovat, protože by to zase přihrálo soupeři akorát. Antuna tady má teďka prostor, ale nemá tu nikde žádné spoluhráče. Teď tam... Do prdele, už utekl mi míč. Díval jsem se komu nahrát a neviděl jsem, že mu utíká míč z nohy. Telemans. Foul nebyl. Kandl. Prošlo to. Antuna, pod sebe. Máte tam volno, vole. Co to zase bylo za bídačinu? Pomaličkou. Diaby. Mavropanos. Pojď před volný. Je tam úplně volný Fabio. Neprojde přihrávka do běhu. Ještě šance. Neprojde přihrávka do běhu. To je něco neskutečného. Diaby. Costa. No, no. Ale běžte mu tam. Kam si zase zabíhá? Ale už je pozdě. 89. minuta, to jsou nervy. Derby s Aston Villou a ještě je to pohár, kde hrozí vyřazení. Ale bohužel ten gol přichází pozdě. Ty vole, neslavíme, táhněte do středu a rozehráváme. Tohle je bohužel jenom... asi cena útěchy. Potřebujeme se rychle dostat míči, ale teď to bude strašně rychle utíkat a nastavovat se moc nebude asi. Pojďme, pojďme, pojďme do nich. Výborně! Pojď! Pojď, pošli mu to tam! Go! Go! Yes! Tak to je neskutečné. Poslední dvě minuty a my střílíme dvě branky. Silva a Silva. SS. Ty vole. Teď jsem málem dostal infarkt. A tak to ten gol padnul. Míč prošel do brány a... Carabao Cupu netuším, co se děje v případě remízy, ale teďka beton. Nesmíme je pustit do šance. Pískej konec. Kamara. Pískej konec. Dobře, Luke. Pojďme ještě. Hoši. Ne. Konec. Je to tam, ať už se stane cokoliv. Tak jsme to srovnali. Podle mě je to odveta. V Carabao Cupu. A nebo penalty. To jsou penalty. A to neumím. Tak to byly nervy. Opravdu už jsem chytal nerva jako prase. Takže doufám, že jste to všichni psychicky zvládli. Já to prostě prožívám. Takový jsem byl, vždycky budu a jiný nebudu. V dobrém i ve zlém to prožívám. Tak ještě... A už aby bylo prodloužení. Ne, podle mě penalty. Jsou to penalty, které vůbec neumím. Ty vole, jak se to kope, jak mám mířit směr, už teď nebo až potom? André Silva, 1-0. Ty vole, Da Costa, ne nějaký mrňous. David teda, a tohle byla nechytatelná penalta přímo do růžku. Fabio zkusí teďka mírněji trošku. A to samozřejmě golman vystihne. Jurij Tielemans. Nechytatelné penalty, prostě úplně přesné. Úplně k tyči. Láďa Krejčí. Ještě. Drobná jiskřička naděje. Moreno. Mě samozřejmě vychcel. Myslel jsem, že to dá zase doprava. Dal to doleva. Díval se i doprava. Poslal to doleva. Pedro Neto a... I tohle je proměněná penalta. Prosím.
Camaro, zaser to! Přímo doprostřed. A tady jde o všechno a je to Bellegardovo. Tyvo, to je rychle. Uf. A teď se rozhodne. Marin nebo Da Costa. Je konec. Je konec. Končíme v Carabao Cupu. Nenávidím penalty. Zrušil bych je. Je to úplná kravina. Doufal jsem v prodloužení, ty vole, tam borec se tam objímá a tancuje s nějakým duchem. To je asi nějaký doping a vedlejší účinky toho. Jsem snad ještě v životě ve FIFA 24 nechytil ani jednu penaltu. Prostě. Konec. To je opravdu od totálního dna do totální euforie na totální dno zpátky. To jsou prostě šílené fotbalové emoce, které člověk nikdy zažívá. A to jde s prominutím okulové. V realitě si neumím představit tohle zažívat v realitě. To bych asi fakt sebou třikrát za sezonu flakl a měl infarkt nebo něco. Nehráli jsme dobře každopádně. Dali jsme jakoby maximální útok prostě a riskovali jsme v závěru a padli z toho dva góly, ale celý ten předchozí čas zápasu byla bída z naší strany. Končí to na penalty, no to už možná radši jsme měli prohrát 2-0. Musíme se prostě z toho zpamatovat a pokračovat dále, bohužel okamžité vyřazení z poháru i smůla losu, protože tam je milion týmů z nižších lig a my jsme hnedka dostali tým z Premier League. A ještě ten, který má skvělou formu. Co Da Costa? Jako těžko ho vinit prostě. Nepomohli jsme mu, nehráli jsme dobře. Je mladý a v těch pohárech musíte těm druhým golmanům dávat šanci. No, aby nás tahle prohra a vyřazení z poháru nesesadilo z té dobré pohody a z té dobré formy, kterou máme, protože teď navíc hrajeme venku, hrajeme proti Chelsea. To by mohl být velice rychlý zvrat hnedka v úvodu sezóny. Tak uvidíme, musíme se zpamatovat. Máme tady nabídku z Atletika Madrid. To je hostování s opcí. Já bych to možná mohl dát na normální hostování, ale nejprve se zkusím podívat, jestli už není šance podepsat toho borce. Přijmeme nabídku na Griffice. A pozor, už to jde. A teď ho tak brutálně přeplatím, že bude odcházet z toho vyjednávání totálně překvapený, protože nechci, aby se opakovalo zase, že se naserou a odejdou. Takže pojďme to zkusit znovu, ale musíme vlastně projít celým tím procesem těch nabídek znovu. Vyjednávání s klubem je za námi. Myslím, že předtím jsem tam dával výměnu Antuny a Prachy. To teď nechtěli. Měli zájem o Kilmana, kterého já zase nechci dát pryč, takže jsem dal finanční nabídku, domluvili jsme se na 15 milionech. A teď pojďme to zkusit. Za pokus člověk nic nedá, ale víme, že to nejde, takže důležitá role. Tříletý kontrakt, prosím, ať oni nabízejí plat, prosím, ať oni nabízejí plat a ne já. Ne, nenabízejí plat. Dal jsem mu předtím 20 nebo 25 a nasrali se a odešli z vyjednávání. Když jsme kupovali Lobotku a takové ty borce, kteří jsou sice lepší hráči, ale bylo to kolem 50 až 70 tisíc, takže musíme je asi dorovnat. Takže zkusme začít na 50 tisících a dáme mu velký podpisák. Dáme mu třeba 0,5 mega, protože prachy tam máme a teďka 0,5 mega sem tam, to už nás nezabije. Dejme 600 tisíc a prosím, a ještě mu dáme nějaký bo... ne. A teď už jsou spokojeni. A máme ho. Fuj. I když jsem ho přeplatil, je mi to úplně, ale úplně jedno. Chtěl jsem ho a mám ho. Yes. Tak vítej, úplně jsem si oddechl. Umí hrát na levé straně, na pravé straně. Když jste neviděli ten můj minulý neúspěšný pokus, tak se na něj ještě podíváme. Detailněji, po té, co si projde vstupní prohlídkou, zapozuje fotografům. Chyběl tam Kuňa s Lobotkou.
ti většinou tam už netka očumovali nové posily, teď už na to kašlou. Tady je Mauro Junior, pravý obránce, levý obránce a světe div se, střední ofenzivní záložník zároveň. Takže i to budeme mít pokryté, kdybychom potřebovali. A vidíte, že je velice rychlý, dobrý sprint, dobrá výdrž, agresivita, napadání, reakce, vize, dobré centrování, kontrola míče, dribbling, zároveň krátké přihrávky, dlouhé přihrávky, velice dobré. Takže fajn. A zdá se, že je to hračička. Flair, to je takové jakoby prostě techničnost, zručnost na míči s nohama. OK. Dáme mu ofenzivně laděný tréninkový plán, aby se mu zvedl to útočení z medium na high. Přece jenom krajní obránce využíváme ofenzivněji. Takže tolik k tomuto. Takže to se chce chytat, kámo. Samozřejmě, že budeš chytat. Vracíme se do ligy, jsi naše jednička. A ne, že dostaneš šanci, ale budeš hrát, pochopitelně. A míříme na Stamford Bridge. První utkání venku v sezóně a zůstaneme u té trošku defenzivnější formace. S pětkou vzadu. Aidnuri Bueno Campos Angulo a Mauro Juniora, jeho premiéra. Já mám Angula nastaveného na prodej, ale asi ho budu muset nechat, protože 6 obrán, 6 stoperů zdá se nestačí. Opravdu dostávají brutální záhul a i když to rotujeme, tak jsou všichni pořád unavení. Už jsem musel využít i 7. Angula navíc, aby naskočil do hry. Nikdo jiný už tam nemohl naskočit. Takže tato trojice stoperská, Aidnuri Lobotka Grujic před nimi a Chany Cunha Neto. Zvažoval jsem, jestli Cunha nebo Silva, ale myslím, že na tenhle zápas Cunha je takový trošku lehce silovější a umí lépe trošku jakoby sklepnout a zpracovat míč pro ostatní, si myslím. A tohle tady bude asi potřeba. Takže uvidíme. Stamford Bridge, jdeme na ně. Kokure a jeho nepřehlednutelné vlasy. Mě by prostě zajímalo, jak se mu s tím hlavičkuje. To musí měnit prostě, aspoň trošičku, to musí měnit nějak ten jakoby chtěný úhel, anebo dráhu toho letu, toho míče. Mění ten směr jakoby. Ne! Ty prasata mají černé dresy rozhodčí. A ježíš, já jsem věděl, že to přijde. Nemůžou mít, já nevím, nějaké svítící růžové nebo něco. Aby se to nikdy nepletlo. No co se dá dělat, utkání zahájeno a hrajeme. Přesilovku máme ohráče navíc. Rozhodčí je s námi. Doufejme. Začínáme v poklidu. Ryan Aidnuri, Chany v offsideu. Asi nebyl na těsno. Pojďme dozadu a přenést. A začít v klidu. Bez Angulo. Neťák. Ne, už jsem chtěl přihrávat rozhodčímu, to bude pruser. Angulo, Mauro Juniora, jeho první dotek s míčem, dobrý a tohle, škoda, že Neto neměl o chviličku prostoru a času více. Takhle to tam musel z otočky pouštět a nebylo to přesné. Anžorin, Zjech, Fofana, Lavia, toho jsem chtěl, uvažoval jsem o něm. Neto. Blbě. Já jsem přemýšlel chvíli, jestli na Cunhu nebo na křídlo. Nakonec jsem se na poslední chvíli rozhodl na křídlo a zmastil jsem to. Jako to prasy. Kajsedo. Chtěl jsem říct, to byla chyba a tam je náš hráč a to byl zase rozhodčí. Lobotka. Chany. Doběhu na Aidnuriho. Yes! Tam se nám pravý čas na pravé místo dostal Marko Grujic. K tomu odraženému míči a poslal míč do brány. Víme, že on, když jednou za čas dá gol, tak to jsou lahutkové trefy. Tady to vidíme ještě celé jednou. Tam bohužel dobře pokrytý náš hráč, který tam šel Cunha do toho hlavičkového souboje, ale odrazilo se to pěkně. A tam byl nepokrytý Grujic, který teda střílí gól a my jdeme na Stamford Bridge do vedení. Chelsea má, myslím, zatím jeden bod
za remízu. Takže také nestoupili úplně ideálně do té sezóny. A my po podělávce v poháru zase začínáme v lize dobře. Moreira junior. Ty vole, teď jsem se špatně díval. Fofana. Utekl jsem tam s Camposem. Bacha, bacha, golman. Střede volný. Pěkně. Ty vole, to jsem nechtěl. Bacha, bacha, bacha. Pěkně. Zpátky na Anžorina, teďka mi tam s tím. Výborně, Campos. Teďka nás zatlačili. José se opět velice dobře přečetl situaci a Mauro Junior může pádit kupředu. Oblouček na Pedra. Ještě nestihl jsem přihrát zpátky, tam už zabíhal někdo. Moreira Junior versus Mauro Junior. dobrý pressing teďka, pojďme po nich. Přenesli na druhou stranu, pěkně zpracováno, Lobotka to nestihl. Campos ho zbořil, tohle bude faul. A možná nebyl, ale teď pozor. Fofana. Angulo! A José sáhne dvakrát. Teď to bylo smůla, Angulo to tam pěkně stihnul, ale odrazilo se to nepěkně. Ty vole, to bylo zase rozhodčí, do prdele, já mu nahrávám. No. Černé adresy fakt už ne. Bohužel. Grujič stihne to, stihl to. Rychlá série přihrávek a bohužel končí. Volné křídlo. Myslel jsem, že tam bude přihrávat, tak jsem šel už do té dráhy. Ta byl faul na Fofanu. A dostávají možnost rychle rozehrát, ale nevyužijí toho. 5 minut do konce poločasu a my vedeme stále 1-0. Odpoutejte se z té zdi, Ziyech. Výborně se tady protancoval, stále Ziyech. A José sa nevyrazil dokonce míč. Pískej konec poločasu. Lobotka chce míč, dostává ho. Kuňa. Grujič. Dělej ale pozdě, a už to tam Kukurela samozřejmě přečetl, protože náš hráč si zaběhl. Protože Grujičovi trvalo hodinu, než se rozhodl přihrát. Teďka tady zase dobrý výpad po křídle, Kukurela. Výborně, Mauro Junior, a pryč. Dobrý, přežili jsme poločas a dali jsme gol. Zatím odvádíme dobrou práci v defenzivě, až na občasné chybičky. Ale neinkasovali jsme zatím. Asi si Angula nechám, on prostě když dostane šanci, tak zahraje dobře. Myslím si, že ani nebrečí, že nehraje. Takže je spokojený s pozicí náhradníka. Asi ho stáhnu z přestupové listiny. Druhý poločas je tady. Zatím stále pouze Grujič se zapsal mezi střelce. Caicedo dobře napadán, ale přesto si s tím poradili. Do horty! Ani jsem si nevšiml, že je v základu. Hraje proti nám. Lobotka dobře přečetl tu situaci. Grujič. Dobře, Neťák. Kontrolovaný sprint. Výborně! Tak to bylo ochlup. Mezi nohy tečováno. A málem to skončilo u té vzdálnější tyče v bráně. 51. minuta, máme rohový kop. Čany ho rozehrává. A to by mělo být opakování, si myslím. Hugo Bueno, který možná odejde na hostování. Máme tam nabídky a řeší se to. Tak uvidíme. A druhý pokus. Kaj se dopokryl. Tady bude ale první náš hráč. Kukorea, výborně. Už jsem se chystal centrovat. Joelinton, Ziyech. Myslel jsem, že půjde doprava. Dobře, to byl Lobotka, výborná práce, zezadu ho tam. Kuňa pěkně na Čanyho. Ještě pojď pod sebe, Kuňa bíjí. Kepa chytá. A Chelsea střídá, nevím jaký je čas. 57, ještě je čas. A do horty končí.
To už je podruhé v krátké době, co proti nám hraje náš hráč, nebo dobře, Doherty už není náš hráč. González byl na hostování a Doherty už je prodaný, ale chápete, jak to myslím, a výkon nic moc a střídá velice brzo. Ou, teď to šlo až dozadu. Tohle bude offside. Ou, tak tentokrát to Grujičovi nesedlo, ale ou, Aidnuri tam padá a byl zasažen a aha, to byl rozhodčí. Já si říkám, tyhle, proč ten hráč nešel po tom míči, když byl tak blízko té přihrávky. Nicholas Jackson za Fofanu. Pojďme taky střídat. Dáme tam čerstvé hráče na křídlo. Neto a Chani půjdou dolů, no půjde tam De La Vega a Winter. Tyhle, to je řízek, ale jako prase. To je řízek. Přesto běhá docela slušně. Kajsedo. Jackson. Také čerstvý. Gavi. Tomu málem utekl míč, ale poradil si Lavia. Čalobách. Stano tam opět napadá. A získáváme čas, což nevadí vůbec. To byla ale parádní práce. Ale nemůžou se prodrat nijak kupředu, ale neměl jsem to říkat, teď jsem to zakřikl. Teď se potřebuju přepnout na zálohu a nejde mi to. Tohle nebyl offside, jak si ukázal, dostal dobře míč. Tam má několik možností, jak přihrát. A přežili jsme to. Blokoval jsem to tam pozičně, nedostaneme se zase k tomu míči, teďka jsme všude druzí. Lavia. Nevidím čas. Že tam ukazují nějaké kraviny místo času. Ale neměl bych se soustředit na čas, ale prostě hrát. Až to rozhodčí upne. Kunku! Tyhle, přímo středem to šlo. Z velké dálky. Nebyla to prudká střela. Nikým netečovaná, nikým necloněná. Tohle prostě golmani v realitě chytají. No. Tohle. Tohle si myslím, že se Jose Sá bude zlobit na sebe. Víme, že umí lépe. Předvedl hromady krásných zákroků, ale tady je také i on částečně podepsán za tím gólem, ale samozřejmě nejenom on. 1-1. Tady pěkné přenesení na naší novou posilu. Mauro Junior pokračuje. Předává Wintersovi, bohužel byl teďka ale zblokován a nemůže tam pokračovat v té akci společně s ním. Teď se k němu přece jenom míč dostane, tam je na 16 připravený Grujič, který to sklepává, připravuje, pálí a pálí brutálně mimo. Pojďme ještě střídat. Tady to máme, Grujič a Kuňa. Si jdou odpočinout na posledních 10-12 minutek. A je to Bellegarde a Silva, kteří naskočí do akce 1-1. Což je pořád stále dobré. Fofana. Nepřehánějme to úplně s tím pressingem, ale tlačme se pomaličku, tady ale dobře, teďka výborná kombinace. Bacha. Stahujeme se zpátky, Joelinton zase předá tomu borci, ne, chybuje a Winter. Teďka se to přesouvá, dělej, běž, to je moc. Ryan, střed, Lobotka. Vždycky hodinu jim trvá, než oni se otočí s tím míčem a vždycky se otáčejí úplně opačným směrem, než aby pálili druhou nohou. A zabere to strašně moc času. Lobotka a jeho rohové kopy jsou dobré. A i tentokrát to nebylo vůbec zlé. Mauro Junior, ještě Lobotič, běží, počká si. Škoda, ta přihrávka nebyla ideální. A tenhle dloubáček nevyjde, běžte tam po něm. To bude protiútok. Už je nastavený čas. Joelinton, musíme ho zkosit. Nestihneme ho. Ty vole, co to je? Nikdo ho nestíhá, i když měli náskok borci a i když má míč a hráči s míčem bývají pomalejší, ale Joelinton letěl jako raketa. Teď to rozhodčí nechá jim až dohrát celé tu akci, i když se teď vyvezli, pískej to. Ne. Jackson je tam volný borec.
Stále se pokračuje, Campos musel risknout zákrok a není to penalta, ale je to konec. 4 minuty navíc, dvojnásobek nastaveného času, ale Chelsea toho nevyužila a končí to remízou a já jsem s bodem spokojený. Byl to těžký zápas na Stamford Bridge venku a makali jsme brutálním způsobem a udrželi jsme to. Cenný bodík si myslím. Škoda, mohlo to být i více, měli jsme tam nějaké šance, ale stejně tak. Nevím, proč jsem chtěl říct Slavia. Tam šel Lavia, viděl jsem asi jmenovku Lavia, nevím, proč mi bliklo v hlavě Slavia, ale ne Slavia. Chelsea. Arsenal prohrál s Newcastlem, no, tak ti jsou asi možná ještě trošku dole z toho, jak zase přišli o titul v minulé sezóně. A co tady na nás čeká? Zklamání z debitu Maura Juniora? Já myslím, že ne. Jednak vletěl hnedka do akce po přestupu bez nějakého času na aklimatizaci. Takže jsem mu to přitížil. Já myslím, že dobrý výkon určitě. Buďme realisté, určitě bude potřeba trošku času, ale já myslím, že spokojenost. Velice těsný zápas, jak všichni očekávali, co říkáte na ten výsledek. Viděli jsme dva odhodlané týmy v akci, velice těsný zápas. No, že oba týmy neměli moc jasných gólovek, měli jsme na obou stranách, viděli gólovky. Porážka a následně prohra. A nedokážete je porazit. Jak se zlepšit? Budeme držet pohromadě, to vám slibuju. Nebudeme nikoho vinit, já jsem s bodem spokojený navíc. A je to tady, dámy a pánové, přestupová uzávěrka. 10 hodin do konce. My máme v případě potřeby 17 milionů ještě na kontě. Co myslíte? Měl bych ještě někoho podepsat? Mám ještě nějaký post, který by potřeboval posílit a bude na to dostatek financí, abychom opravdu posílili, nejenom prostě vzali hráče do počtu navíc, který třeba nebude posilovat, nebude tak kvalitní. Těžko říct. Já myslím, že bychom si mohli nechat nějaké prachy na leden, abychom viděli, co se bude dít. Může přijít nějaké zranění vážnější nebo více zraněných, takže měli bychom mít nějakou pojistku. Uvidíme. Vyjádřete se do komentů. Pro dnešek to bude všechno. Nejprve nervy a drama s Aston Villou, následně v podstatě to samé proti Chelsea, ale zatím dobrý, zatím myslím OK. To vyřazení v poháru mrzí, ale liga je prostě liga, tam je to nejdůležitější a tam nám to zatím jde. Takže loučím se, hoďte like, pokud se vám video líbilo, pište do komentů cokoliv, co vás napadne a uvidíme se příště na viděnou, naslyšenou. Jen ti největší borci se dokoukají až do úplného závěru a slyší teď má slova, takže ano, všichni jste největší borci či borkyně, díky za sledování a mrkněte i sem na tento další kousek, který jsem natáčel, nebo tady případně v rohu. Playlist, pokud nějaký bude, najdete ho na levé straně. Díky moc, ještě jednou palec nahoru pro vás, pro všechny.